Tak, paní doktorko, v současné situaci je do veškerého dění výrazně zapojená i policie. Může docházet k nějakým problematickým situacím, například v komunikaci se sluchově postiženými? Ano, policie v současné době dohlíží na dodržování těch pravidel, která jsou pro mnohé lidi nepříjemná. A já bych požádala neslyšící, aby se snažili policii i dalším složkám IZS v této situaci, která je hodně vyhraněná, jít vstříc, pomáhat jim. Takže třeba si připravit kartičku s informací, že jsem neslyšící a že se třeba můžu dorozumět pomocí psaného jazyka, nebo pokud mi to nevyhovuje, tak mít zase připravenou informaci, že umím využívat tlumočníka po Skypeu, ať mi dají třeba možnost vytáhnout mobil a zavolat si tlumočníka. Takže je dobré mít podle vlastních komunikačních možností připravenou informaci pro zasahující složky, že komunikuji jiným než běžným způsobem a vlastně mít i připravený návrh způsobu, jak spolu budeme komunikovat. Už tady byla zmíněna ztížená komunikace tím, že používáme ochranné pomůcky. Policie je vybavená ochrannými pomůckami, stejně tak další složky záchranného systému, což komplikuje celou tu situaci komunikace s neslyšícími a proto my vzděláváme naše lidi, vzděláváme policisty, jak komunikovat s lidmi, kteří mají nějaké omezení nebo disabilitu, ale žádáme i ty komunity, které právě mají zase na své straně nějaká specifika, aby o těchto specifikách informovali a aby měli i připravené vlastně návrhy, jakým způsobem budou komunikovat. Děkujeme, paní doktorko, děkujeme za váš čas. Díky.